Před pár dnami jsme pokořili hranici 50 odběratelů. Děkuju hrozně moc všem, kteří mě odebírali. 50 odběratelů je podle mě docela dost. Na to, že jsme to nazbírali za půl roku, si myslím, že to je fakt dobrý. Děkuju všem. Představte si jen tak, že jste v hale a najednou tam je 50 lidí. Jo, a odběratelé nejsou číslo, ale jsou to vlastně lidi, kteří o vás mají zájem. Což je skvělý, že prostě 50 lidí o mě má zájem. Takže děkuju neskutečně. A proto tady máme takovej nejoriginálnější content na celém českém YouTube. A to je samozřejmě Ask. Takže Ask Evil. Už 6 měsíců naspátek, bylo to už dlouhá doba, jsem vydal už jednou Ask. Ale pro ty kretény, kteří to teda nepochopili, byla to jenom parodie, nebylo to myšlení vážně. A proto teda budu odpovídat na nějaké otázky, které vlastně byly v tom videu. A potom si ještě odpovíme na nějaký, který jste mi psali, takže jo. První otázka, která v tom videu byla jaký mám telefon. Já jsem tam řekl nějaký iPhone, ale doopravdy mám Samsung E5 2016. A jsem s tím telefonem hodně spokojený, nebo aspoň mě prostě vyhovuje ten telefon. Já nepotřebuju žádný iPhone, který stojí 20 tisíc. Vyhovuje mi tu ten za 7 tisíc a je dobrý, prostě foťák má docela... OK, foťák má hodně dobrý, když jsi na sluníčku. Já jsem s tím telefonem prostě spokojený, takže pokud chcete nějaký levnější Samsung, teď už určitě bude stát ještě méně, tak klidně jděte do něj, protože já jsem s tím fakt spokojený. Druhá otázka bylo, jestli chci mít nějaký tetování. To jsem teda v tom videu odpověděl fakt solidně dobře, protože já chci mít tetování. Rozhodně chci mít tetování, prostě líbí se mi tetování. V tom videu jsem odpověděl, že žádný tetování mít nechci, ale fakt se nebojím toho, když budu mít třeba potetovanou jednu nebo klidně i dvě ruce, protože mě se tetování prostě líbí. A to je jenom můj názor, můžete napsat do komentářů váš názor. A jo, fakt se na to těším, první tetování chci mít v 18 letech. Každopádně tetování rozhodně chci mít a bude. Samozřejmě o tom bude i video, protože to je taky velmi originální. Další taková úplně nejvíc klasická otázka, moje oblíbená barva, tak moje oblíbená barva je černá. Další otázka, největší rivalové, KFCčko nebo Mekáč? Kebab. Jo, moje oblíbený jídlo je kebab, ale o tom se teď nebavíme. KFCčko nebo Mekáč? Poslední dobou, fakt nevím, kdy jsem měl naposledy Mekáč, teď chodím častěji do KFCčka, protože když jsem v Plzni, bydlím v Plzni, a v Plze je kino, že jo, a vedle kina je KFCčko a není tam Mekáč, takže teď častěji chodím teda do KFCčka, vždycky když chodím do kina, pokud můžete vidět, že kolik natáčím recenzí, tolik chodím do kina. Chodím do kina opravdu často a tím pádem často si dávám KFCčko, ale já stejně řeknu prostě Mekáč, protože, nevím, Mekáč mám prostě radši, hovězí maso mám prostě radši než kuřecí a trošku mi tam víc prostě chutná v Mekáči než KFCčku a obě dvě jsou to sračky, nejlepší je přece kebab, ale asi Mekáč, jo? Žádný fajty v komentářích, jo? Další otázka, Jirka Král nebo Fatty Pillow? Docela mě napadá, že bych udělal videjko o mých nejoblíbenějších youtuberech, protože je to docela cool, jo? Je to zase originální content, takže víte co, příští videjko bude mý oblíbení youtuberi. Každopádně Jirku Krále nesleduju vůbec, třeba před 2 rokama, tak jsem ho sledoval furt a byl to můj nejoblíbenější youtuber. To jsem byl teda pěkný debil. No teda, nic proti fanouškům Jirky Krále. Každopádně, já mám radši Fettyho, prostě udělám na to samostatný video, prostě na můj oblíbený youtubery a tam ten Fetty bude, takže já vám prostě řeknu, že mám jenom radši Fettyho. Další otázka, jestli mám rád fotbal, to jsem mi vlastně odpověděl na tom videu. Fotbal, Instagram mám rád, Facebook, určitě teda Instagram mám teda radši než Facebook. Takže první, nebo další otázka, 5 mých nejoblíbenějších nápojů. Jo, tak určitě musím zmínit Magnesium Red, já prostě to pití miluju, Magnesium Red je top pití, nejlepší minerálka podle mě. Potom určitě tady řeknu nějaký energiťák, nejsem si přesně nějaký, ale asi řeknu Rockstar Blueberry, to je můj nejoblíbenější energiťák. Potom že klasika Kofola, ale točená Kofola, jinak je to Coca-Cola, ale jinak točená Kofola. Takže už tu máme 3. Další nápoj, asi řeknu 7up. 7up mám hodně rád. A jak bych mohl zapomenout klasika pivko?
Další otázka, top 5 mých nejoblíbenějších týmů. Tak první a můj rozhodně nejoblíbenější tým, myslím fotbalový tým, jo, abyste byli jasný. Můj nejoblíbenější fotbalový tým je rozhodně Bayern Mnichov. Prostě já ten tým naprosto miluju taky kvůli Lewandowskému a vlastně kvůli hráčům a taktice. Prostě Bayern je fakt super. Na druhý je Tottenham, prostě Tottenham mám rád taky kvůli taktice a kvůli Kaneovi. Kane je jeden z mých nejoblíbenějších fotbalistů. Třetí můj nejoblíbenější tým je Chelsea, to byl vlastně můj úplně první oblíbený tým v anglické lize, v Premier League, potom teda přišel Tottenham, který to úplně rozboural. Každopádně Chelsea je můj třetí nejoblíbenější tým, taky ho mám rád kvůli taktice a Hazardovi. Hazard je taky dost dobrý fotbalista podle mě. Čtvrtý tým je Juventus, ale není to kvůli Ronaldovi, jo? Já už jsem Juventus měl rád dřív, ale je to kvůli Dybalovi. Dybala je prostě... Já prostě miluji Dybalu, je to jeden z mých nejoblíbenějších fotbalistů. No a na pátém místě je teda Real Madrid, abyste neřekli, ale není to úplně tak kvůli Ronaldovi, je to spíš kvůli těm legendám, který tam byli dřív, jako třeba Roberto Carlos. Další otázka. Natočím někdy Minecraft? Tohle je rozhodnutí, který spočívá celý můj život, protože mám natočit Minecraft? Nemám natočit Minecraft. Prostě já nevím, pokud prostě mi fakt dáte zájem, že prostě ten Minecraft chcete, pokud prostě fakt, nebo víte co, abyste mě trošku nabudili, speciál za 100 pade odběratelů, za 100 odběratelů ne, protože to už mám udělaný jiný speciál, nemám ho přetočený, ale mám ho vymyšlený, doufám, že někdy tu stovku uděláme, ale za 100 pade odběratelů, to bych byl neskutečně šťastný, kdyby takovýhle, kdybychom prostě dosáhli 100 pade odběratelů, byl bych neskutečně šťastný. Takže za 100 pade odběratelů bude Minecraft gameplay, jo? Takže trošku výzva pro vás, budu žebrat jako tady, kámo, jo? Takže 100 pade odběratelů a přijde Minecraft. Nebo jak by řekla Ada Mícha, Minecraft. Další otázka, která je možná trošku víc osobní a nechtěl bych ji tady říkat, ale řeknu ji, můj největší kámoš, ty. Můj největší kámoš, už jsem ho dal do videa, je to teda Pája, dělal jsem s ním video na Jelly Beats a zmínil jsem ho i v recenzi na Solo Star Wars Story. Takže to je můj největší. Poslední otázka, která bude úplně nejvíc top, je, co mě baví na hororech, takže jo. Na hororech mám rád jednu věc a to je vlastně atmosféra. Prostě když se koukáte večer v noci třeba v 11 hodin na nějaký horor, který má fakt jako silnou atmosféru, tak prostě ani se tolik třeba nebojíte těch jumpscarů, ale prostě vám nahání prostě husí kůži ta atmosféra. Třeba proto miluju texaský masakr motorovou pilou, myslím ten z roku 74, mám takový pocit. Protože tam je budování atmosféry bez žádné hudby, ale jsou tam vlastně udělaný, nejsou tam žádný hudební efekty, ale je tam prostě hudba, nebo ne hudba, ale jsou tam prostě zvuky třeba skřípání dveří, když prostě zavíráš a to buduje atmosféru. Nebo třeba motorovka je prostě puštěná dozadu motorovka prostě a to je taky prostě budování atmosféry. Nebo asi nejznámější na celém tomto filmu je, jakoby když se hope křeslo, tak jak to jakoby vrzá. A to tam je taky použito a je to prostě úžasný, jak urobit proč mluvím slovensky? Jak udělat tu atmosféru hororovou, to je prostě masakr, proto miluji texaský masakr motorovou pilou jedničku. Ale potom taky, že mám rád dobrý příběh, když to, že parta týpku vyrazí jenom tak v les a bor a tam je přepadne nějaký týpek s velkou mčetou a všechny tam rozřeže. Reference na Friday the 13th. No, prostě mám rád, když je tam třeba nějaký příběh. Ale nejhorší věc, nebo ne nejhorší, ale jakoby já tu věc mám rád, ale je to úplně ta nejhorší a nejhnusnější věc, kterou můžete v hororu zažít. A to je, když se ten horor děje podle skutečné události. Máme takhle pár filmů, jako je třeba Zajetí démonů, což je můj nejoblíbenější horor vůbec, prostě Zajetí démonů. Je topovka a ten je podle skutečnosti. Takže určitě vám doporučuji se na něj kouknout, protože je to masakr a pár lidí, nebo spíš nějaký fakt jakože top recenzenti, který fakt jakoby lidi se spolehají, že mají dobrý prostě, že mají dobrý recenze, tak prostě nějaký recenzent nebo pár, prostě bylo jich víc, řekl, že to je ten nejstrašidelnější film bez jediný kapky krve. Jo? Tam v celém filmu není jediná kapka krve.
A proto je to tak úžasný. Víte, jak se pozná dobrý režisér, když udělá horor a není tam ani jediná kapka krve. Takhle se pozná dobrý režisér, protože horory začaly vlastně od brutality, od useknutých hlav a takhle. Ale on to udělal úplně naopak a udělal vlastně duchařinu, která je ta atmosféra, zase ta atmosféra, ale... No, každopádně trošku jsem se rozkecal o téhle otázky. Já bych to pro dnešek ukončil. Ještě jednou vám moc děkuju za 50 odběratelů. Uvidíme se u příštího videa, což by měly být asi ty moje nejoblíbenější youtubeři. A zatím teda čus, ještě jednou díky teda za ty odběratele a nebudu to tady dělat nějak vtipně, chci vám fakt od srdce poděkovat. Díky hrozně moc za těch 50 odběratelů. Nebo víte co, vole, to bych nebyl já. Díky, hoši.